Ahoj, já vás vítám u dalšího videa a dneska se po delší době podíváme zpátky tady k tomuhle týpkovi. Tahle stránka se jmenuje Akinator. Tohle vůbec nemusím představovat, to úplně všichni víte, co je, takže rovnou se vrhneme na video, protože tohle je snad jedna z nejpopulárnějších webových stránek vůbec mezi youtuberama a všichni už moc dobře víte, že tenhle týpek bude hádat postavu, na kterou my myslíme, jenomže já jsem si před videem nerozmyslel, jaký postavy chci hádat. A hlavně taky vidíte, že ta stránka vypadá trochu jinak, je tam nový design. A pojďme si nejdřív vymyslet postavu, kterou budeme hádat. Jo, taky jste mi psali pod ty starý videa z Akinatora, že to nemám říkat nahlas, co si budu myslet za postavu, protože ta stránka slyší, co říkám. Ok, tohle to je totální hoax a dobře, pokud jste tomu věřili, tak vám teďka říkám, že to není pravda, ale pojďme hádat třeba. Já fakt nevím, koho hádat, ale absolutně. Já jsem úplně vymletej teďka, jak jsem zapl to natáčení. Přemýšlím na nějakou postavu, kterou by jako hnedka neuhádl, co není tak strašně mainstream, že to prostě hádají všichni. Pojďme hádat nějakou strašně specifickou postavu z nějakého animovaného seriálu. Já bych zvolil třeba seriál Griffinovi a nějakou specifickou postavu v tom seriálu. Griffinovi, nějakou méně známou postavu. Pokud si vzpomínáte na Briana, na toho psa, tak on má i vlastně takový svoje gay dvojče, tak já bych zkusil hádat toho týpka, toho vlastně toho jeho nějakýho bratra nebo bratrance nebo něco takového. Prostě to je jakoby on, ale gay. Je to jeho převrácený já v podstatě. Takže to mě zajímá, jestli uhodne. Není skutečný, ani není ze hry, není to holka. Není z anime, nosí boty, já bych řekl, že nenosí boty. Ano, je to zvíře, ano, chodí na dvou nohách, ano, nosí oblečení, není tlustý. Není to animatronik, nechodí do školy, není to kachna, Američan, jo, já bych řekl, že je. Nežije ve vodě, není to myš, je malý. Tyjo, jak se to vezme, jako na psa, zas tak malý není, ale oproti člověku je malý. Probably not, je z TV série pro děti, no pro děti rozhodně ne. Je z filmu, ne, nepožívá kosu, ani to není zajíc, ne, ano, je to pes, na to už jsem mě ale ptal, myslím, ne, ne, žádná formule competition, ano, má srst, tady to je moje chyba, všiml jsem si toho až po natáčení, ale v této otázce jsem úplně vynechal slovíčko modrá, takže vlastně to je moje chyba, že to neuhádl nejspíš. Jseš úplně mimo, kámo, a všechno, co jsem tady vlastně teďka řekl, by se dělo i na Briana, mám dojem. Takže vlastně, i kdybych hádal Briana, tak ho to neuhodlo, takže seš špatně a budeme ještě pokračovat. Hraje v komedii, ano. Není z Chorvatska, je bílý, ano. Oh, jestli byl někdy ve Family Guy, jestli byl, už se ptá na ten seriál, takže ano, byl v Griffinových. Je malý, probably, já nevím. Ne, není to Brian, jako seš hodně blízko, ale není to on. Není to Brian přímo, nenosí to vojenské oblečení. Ne, není zamilovaný do svého kámoše. Ano, je z TV show, jestli chce zničit lidstvo, ne. Není z GTA Online, není hnědej. Ano, má bílou srst. Není to pianist, jo, pianista, to nevím, to bych řekl, že ne. Nosí kravatu, ne. Není youtuber, není to ani válečník. Jestli má vlastníka, ne. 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 Ano. Já myslím, že s tímhle jsme ho dostali, protože to byla až moc specifická postava na něj, ale s tím Brianem byl hodně blízko. Dobrý, nebudem pokračovat, vymyslíme si nějakou novou postavu. Je blbý, že já nevím, jak se jmenuje ten, tak já zkusím to najít. Tady, našel jsem jeho fotku, tady to vidíte, jmenuje se teda Jasper Prey, což jsem nevěděl, ale myslel jsem přesně tohohle psa, co je napravo. Takže tam napíšeme Jasper. Tak jo. Jasper Family Guy. No jasný, to byl on, no. Jasper Family Guy. Tak jo, bravo, you have defeated me, takže mi gratuluje, že jsem ho překonal. Já si zkusím vzpomenout na nějakou další postavu. Zkusíme to sami ještě s jiným seriálem, třeba Futurama. Pokud jste viděli epizodu Futurami, já vám sem dám obrazek, koho teďka myslím, každopádně ho absolutně nedokážu identifikovat. Ale byla to vlastně taková potvora, která se v jednom díle, ona jim v jednom díle vlastně přebrala tu jejich základnu, Planet Express. A jo, zkusím ho hádat, absolutně teda nevím, jak se jako jmenuje, ale snad to nějak dokážu identifikovat pro Akinatora. Není z Česka. Female. Oni vlastně jako, že nemají pohlaví, takže ne, není to female. Je to člověk? Ne, není to člověk. Zvíře, to probably not, jako není to ani zvíře, nenosí oblečení. Není z TV série pro děti, já nevím, jestli Futurama je úplně pro děti, to asi, to ne, to není pro děti. Není ze hry, umí mluvit, ano, je malý, ne. Je z filmu, ano, taky. Ne, zabiják velryb, to není. Je zlý, jako ano, v podstatě jo. Ne, není ze Star Wars, jestli zabíjí lidi, to ne přímo. Tohle nevím, co je.
není zelený. Purple. No, jako oni jsou spíš růžový, takže to, ne, to není purple. Ano, stojí na dvou nohách. S tučňákama nemá nic společného. Ježíš, co je tohle slovo? Jestli má jméno, který zní jako cize nebo zahraničně. Oni nemají, pokud vím, žádný jméno, takže don't know. Není od Disneyho. Nemá rohy. Nemá tvar zvířete. Ani jako nemá nic společného s robotama a tohle vůbec není on, kámo. Já asi vlastně proto, abych hádal něco, tak musím vědět, jak se to jmenuje, ne? Abych to tam pak mohl dopsat, jenomže já nevím, jak se to jmenuje. Ano, dáme ještě pokračovat. Není z Marvelu. Look evil. Jako nevím, jestli vypadá zrovna zle. To spíš ne. Ne. Nemá vlasy. Ne. Ne. Ano. Je spojen s animovanou... S animákem prostě. Ne, není Sentai. Alien, ano, je to Alien. Ne, to není animatronik. Nenosí ženský oblečení, není z Ricka a Mortyho, ani z Ben 10. Nejsou spojeni s modrou barvou. Jestli bojují, jako asi jo. Já to nedokážu moc identifikovat, no, jestli bojujou, jako... Z japonský animace není, není ze dřeva. Ne. Jestli mají zbraně s nekonečnou municí. Probably, já to nevím. Jestli naborali do nějaký planety. Ne, není z komiksu žádnýho. Ne, nemá známý rodiče, ne. Ano, jsou pěkně hnusný. Abusive je přesně co, já si to nedokážu vybavit teďka. Zneužívající, jestli zneužívá někoho. Hrubý, jo takhle, jestli jsou hrubý. Jako asi jo. Ne, to on je úplně mimo, on vůbec neví, že mluvím o nějaký Futuramě tady. Hele, myslím, že jsem dosáhl na takový ten level, kam Akinator prostě nevidí do těch seriálů, takže musíme zvolit nějakou aspoň středně neznámou postavu, protože tady je úplně mimo a vůbec neví, o čem mluvím. Zvolíme teda nějakou postavu, kde má šanci to uhodnout, jo, dáme mu aspoň trošku šanci. Takže teďka zvolíme Simpsonovi, když už jsme teda zvolili Griffinovi a Futuramu, tak zvolíme Simpsonovi, ale já myslím, že v Simpsonech on bude znát většinu těch postav. Postava ze Simpsonu, která není nějak výrazná. Co třeba Apuova manželka? Já myslím, že to by šlo docela, to by šlo. Ano, je to žena nebo holka? Neexistuje. Ano, je z animáku. Ne, není to zvíře. Nemá super schopnosti, má bratra. Probably not, to nevím. Ne, nebojuje s ohněm, nechodí do školy. Má tmavý vlasy, ano. Není z Disneyho. Není z High School Musical. Vůbec Dota, vůbec. Ne. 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 Ano, je dospělá. Ježiš, co je zas tohle slovo? Jo, jestli má opálenou srst. Jako jo. Řekl bych, že jo. Má, ano, má děti, dokonce 8. Ano, má i dceru určitě. Ano. Pinkové zvezdice? Co to je? Vůbec. Není Resident Evil 6 vůbec. Steven Universe, ne. Ne. On je úplně mimo, on se mě vůbec ani nezeptal na nějaký Simpsonovi. On vůbec neví, ten Akinator, úplně mimo seš, kámo. Vůbec, dáme mu ještě šanci teda. Požívá zbraně, ne. Není starý, není, nemá tlustého syna. Ano, žije v Americe. O, tak já myslím, že teďka už to, teďka už se chytil. Ano, je ze Simpsonu. Aha, tak to bylo rychlý. Manžula, dobře, tak to uhodl. Jako předtím byl teda úplně mimo, ale jakmile se zeptal na Simpsonovi, tak okamžitě věděl, o co jde. Dobře, tak to uhádl, ale schválně jsem ti to ulehčil, takže moc se neraduj, kámo. Zvolíme nějakou podobně těžkou postavu ze Simpsonu, protože Simpsonovi máme všichni rádi, prostě tak zvolím tenhle ten seriál. Já bych zvolil nějakou třeba málo výraznou postavu z té školy, protože Bart chodí do školy s tolika těma žákama, že prostě je tam tak pár takových nevýrazných lidí, že jo. Který by to uhadnout nemuselo. Já vím, který ho mám hádat. Myslím, že se jmenuje... Louis? Jo, myslím, že se jmenuje Louis nebo Lendl, teď si nejsem jistý. Louis nebo Lendl je to takový ten vystrašený blondiák s těma kudrnatýma vlasama. Já vám sem dám zase fotku, abyste věděli. A zkusíme ho teda hádat. Protože si myslím, že to je docela těžký jako na uhádnutí. Není to žena, není mu víc než 30. Ano, je z televize, není skutečný. Není to zvíře. Jestli má rád svou matku. Jo, takhle, jestli žije se svou matkou. To jsem nechtěl. Ano, pravděpodobně žije. Ano, je z Cartoon. Nebojuje. Necestuje v čase. Cartoon Network ne. Ano, je mu víc než 5. Nemá černý vlasy. S hruškama nesouvisí nějak, nevím, co to je za otázku. Není ze South Parku. Ne. Není zlý. Ano, je ze Simpsonu. Tak pozor, pozor. Na tuhle otázku, když se zeptá, tak jsme v říti. Nenosí brejle. Není tlustej. Nemá bratra ani sestru, ano, chodí do školy. Je, ups, tak tohle začíná být špatný.
nemá hnědý vlasy, nesouvisí ani s policií, ano, je s... Oh, tak to jsem nečekal. To jsem vůbec nečekal, že ho to uhodne. Jo, ono se to čte Wendell asi. Já jsem říkal Landl, ale asi se... Že... Nevím, proč jsem si myslel, že to je Landl, když to je Wendell. Tak to mě dostal, to jsem vůbec nečekal, že uhodne tohleto. Absolutně. Já myslím, že jsme hádali docela dost postav, myslím, že 3 nebo 4, takže to hádáme tak nějak zhruba v každém díle. Videa z Akinátora nechci dělat nějak extra dlouhý, protože by to asi nebyla moc velká zábava. Ale pokud budete chtít víc dílů z Akinátora, tak mi to rozhodně dejte vědět třeba palcem nahoru nebo komentářem. A my si uvidíme zase někdy příště, takže zatím, čus.